105 duchů zachycených na kameru. YouTuber Michael D. Mage má jeden z nejstarších YouTube kanálů zabývající se paranormálem. Michael tvrdí, že ho už 8 let pronásleduje nějaká entita. Několikrát se mu dokonce podarilo tuto entitu zachytit na kameru, takže to není ani moc překvapivé, že Michael zůstává při konfrontaci této entity v klidu. Alright, so it's about 1 o'clock in the afternoon, I'm in the house alone. Sean's gone to work and as you can hear, it's been stomping for about 5 minutes. I've just got the camera out, so I'm gonna go see if we can capture something on tape. Hello? Look, I know you're in there, you may as well show yourself. It's getting old. That's all you've got then? Can do anything else for me? Anything at all? Pokud posloucháte pořádně, tak můžete slyšet, jak mu něco odpoví, když Michael řekne hello. Hello? Can I even name it or show yourself? A když vstoupí do pokoje, něco jako by se snažilo utéct ven. Takže je Michael posedlý nějakou entitou, nebo je to jenom propracovaný hoax? Rozhodněte sami. V tomto dalším videu se lovec duchů Yasa rozhodne prozkoumat budovu v Saudské Arábii, která je prý posedlá duchy. Mnozí lidé, kteří zde byli zkoumat, tvrdí, že zde viděli zvláštní děsivé věci, jako například zvuky brečícího dítěte, které jdou slyšet přes celý tento objekt. Co to tvaru lé? Toto tvrzení potvrdí i sám Yasa, když začne slyšet přesně tohle. Ale on se jen zasměje a zeptá se. Je tohle ten hlas křičícího dítěte? Co to tvaru lé? Smík mu však nezůstane na dlouho, protože najednou začne slyšet, jak něco chodí po druhém patře této budovy. Ale nechyft! طيب هذا ايش؟ تتوقع في فيران يعني جوا ولا ايش؟ انتوا سامعين؟ ابوتوم توهلا انتوا سامعين؟ بالله Nějaký černý obrys, jako by nakoukl do místnosti a zase zmizel do temnoty. Potom to Yasa rychle jde zpět domů. Co by tohle mohlo být? Dejte mi vědět vaše názory v komentářích. V této následující sérii videí jsou záznamy z kamer, které nainstaloval do své garáže její majitel proti zlodějům. Zachytil na ně však něco mnohem horšího. Nejdříve se začnou ozývat zvláštní nevysvětlitelné zvuky.
Potom se elektronika v této garáži sama od sebe zapne a vypne. A zvláštní věc zachytí i senzor pohybu této kamery. A potom. Nejstrašidelnější ze všeho. Můžeme slyšet zvláštní hlas. Říct ticho. Takže je toto nějaký duch, nebo jen zvláštní nedorozumění? Podělte se o vaše myšlenky dole v komentářích. Autor YouTube kanálu This is Dan Bell má na svém kanále už plno zajímavých videí. Není to však lovec duchů. Pouze prozkoumává opuštěné budovy a to je tak všechno, co dělá. Takže pokud se v jeho videí stane něco zvláštního, můžeme si být skoro jisti, že se to doopravdy stalo. V tomto videu Dan prozkoumává opuštěný dům v západní Virginii. Toto je jen jedno z videí, kde Dan na něco strašidelného doopravdy vyděsí. Takže zachytil Dan na svou kameru něco, co říká help, neboli pomoc, nebo je to jen náhoda? Toto video jsem našel na Redditu od neznámého zdroje. V tomto domově v Connecticutu tato rodina tvrdí, že je dům posedlý děsivým poltergeistem. Tohle je video z tohoto domu, kde se snaží s tímto duchem domluvit. One knock for yes, two for no. Are you a man? Are you a boy? You want the people in this house to move? One knock for yes, two for no. Yes. Bye. Zeptají se ho. A tím řekne, kdo je. Dostanou však velmi děsivou odpověď. Give me some sign. Is that you moving something? Give me some sign that you're here. The name of Jesus Christ. I command you to reveal your identity. Další noc je jedna z dcer v kuchyni a dělá si svůj úkol, ale něco se jí to snaží překazit. The little girl is trying to do her homework, but you can see that the chair keeps sliding backwards. You're holding it down, aren't you? It's got that much strength to it. Now, if you watch, you can see the little girl's legs are up on the rungs of the chair. She's not pushing herself up from the floor. The mother is not tipping that chair backwards. Takže je toto poltergeist zachycený na kameru, nebo je to zase jen propracovaný hoax? By the way, pokud máte taky nějaké video, které chcete, aby se objevilo v této sérii, napište mi to dolů do komentářů. Děkuju za zhlédnutí.